Prosím tě, nemáš nějakou trávu? Chcem se zhulit. Kurva, jsem se vám už včera říkal, že ne. Kurva. Ale možná bych něco našel v kapse. No? Tak máš? No, musím se podívat, kurva, ne? Počkejte, zmrdí malý. No. No, mám něco. Ale nedám. Ha. To myslíš vážně? To máme být jako bez trávy? Děláš si ze mě prdel? No, vypadněte zmrdí z mýho trávníku, kurva, nic pro vás nemám. Ršpiču. Tam je Hitler. A ty tady kuříš a nám nic nedáš? Že se nestydíš. Hele, je to můj les a má tráva. Takže teď vám něco řeknu, kurva. Vypadněte z mýho trávníku. Z metci. Já vám zapalím rodiče. Sakra. No, kurva, něco, jak to se říkal, ne? Trávu nemám. Taky špekatý. Vypadněte z mýho hradu smrdí. My chceme bagety. Kde je ten buzerant? Chtěl jsem si od něj půjčit 3 kačky. Hej, kurva, tu jsem. Aha, tak co má, že? Potřebuji na suchý krosant. Je mi zima. Máš tu bagetu? Jakou kurva? Já žádnou nemám. Chápeš? Ale já ji chci, mám hlad. Dělej. Nebo tě zabiju. Chápeš, zmrde? Ne. Kurva, ty vole, ty 3 kačky. Ale já si nemám, protože peněženku jsem si zapomněl doma. No. Dělej. Ty zmrde! Takže ty prachy nemám. Dělej mi tu bagetu. Kurva, jakou bagetu. Mám hlad, dívej, jak jsem vyzáblý. O čem to mluvíš? Staré kotyčinka. Chápeš? Mám hlad. Nic ti nedám, tlustá bestie. Co to bylo? Nějak blbě, ty pičo. Ale tu bagetu chci. Ty vole, mě je tak špatně. Ta bageta. Fuj. Ty chceš na tu bagetu? No, jo. Fuj. Ty jsi zmrt. A chceš na tu bagetu! Dej se mi, ty zmrde. Wow. Kurva, kde je? Piče. Zabiju tě! Tu bagetu vygrcáš. Ne, jo. Fuj, je tam bezďák. Hej, zmrde! Tu bagetu si na Frodo. Kde? Řízky. Už došli. No mé, celý sklad je prázdný. Kde jsou rýsky? No mé, přišel jsem tam a bylo všude prázdno. No to snad ne. No ty vole, viděl jsem to na vlastní oči. Tak, to si ze mě děláš prdel. Co teď budeme jíst? Já nevím. No mé, já mám taky hlad, ale prostě ty sklady jsou prázdné. Stůj! Myslím, že to máme ještě suché krosanty. Ale nejsem si jistý. Ty vole, no na to jsem zapomněl. Myslím... Ne, krosanty jsou hnusné. Děláš si ze mě prdel? Fakt, včera jsem měl jeden a chtěl jsem ho grcat. Ty vole, fakt mě taky, jsem měl z toho sračku. Přesně tak. Dívej. Světlo. To je znak dne. To jsem nevěděl.
to tě nejspíš naučili na vysoké škole, ale já jsem tam nechodil. Protože mi vždycky máma říkala, že jsem totální kripl. Chápeš to? Totální kripl. Jo, totální debil. Bum bum. Takže smrdí mi z huby? Čuchni, prosím. Jo, jak ty. Chce se vysrát. Kde je to hajzl? Myslím, že to něco smrdí. Fakt hnusně. Tak to se musím ozbrojit. Fuj.